Strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte. Rozhodněte, ve kterém sloupci se nachází největší rozdíl. Tak to asi budeme opravdu muset nejdříve všechno vypočítat, protože rozdíl, menšenec, menšitel, rozdíl, jo. Čili to je výsledek od odčítání a to teďka, když mám zadané pouze příklady, tak to nejsem schopnej určit, který rozdíl je největší, když jsem nic nespočítal. Takže jako tradičně, první příklady z každého sloupečku zbytek dopočítáte. Tak jdeme, Ačko. Dlouhý příklad, ale pozor, nejdříve stovky, potom desítky, potom jednotky. 246 plus 400. 646 plus 30. 600 plus 30. 76 a teďka ještě dvě k tomu 678. Tak kdyby se vám to zdálo takhle v hlavě je opravdu těžké, tak si, tady, tak si klidně pište nějaké ty mezi výsledky. Průběžně součty, jo? takhle by to tam klidně mohlo vypadat. Tak pokud to dáte z hlavy, tak jenom dobře. Příklad na odčítání, takhle dlouhý. 849 minus 500 minus 30 minus 2. Postupně budeme očítat 849 minus 500, to je 349 bez 30, 319, jenom ty desítky, 319 bez 2, 317. Tak a zase si tady můžete, až to budete počítat, psát ty dílčí výsledky. No a tady je vlastně příklad, kde já využiju takovýhle postup. Já nejdříve přičtu stovky, potom desítky, potom jednotky. Kdybych si to chtěl napsat, rozepsat, tak to může vypadat takhle, anebo to udělám v hlavě. 572 plus 200 e, 772 plus 2792 plus 3795. 795. Tak a tady je takovýhle příklad, který si vlastně v hlavě rozložíte a postupně odečtete stovky, desítky, jednotky. Tak si ukážeme tenhle, ten jeden příklad. 427 minus 200. 227 bez deseti. 217 a bez 3 214. Možná někdo počítáte rychleji než já. Tak, no ale to se uvidí teďka. Máte papír, máte tušku, přerušujete video, dopočítáváte teď. No a kdo si video teďka zapnul, tak já mu ukážu výsledky. No a můžeme se podívat na ten největší rozdíl. Nejdřív se podíváme, jestli jsem počítal dobře. Zkontrolujte si i ostatní rozdíl, čili výsledek odčítání. Čili jedná se o tohleto a největší. 421. Je to tak? Je. Čili tady byl největší rozdíl. Podařilo se vám vypočítat i tyhle ty příklady? No to už je trošku kůmž tohleto počítat v hlavě. Ale pokud vám to jde, tak jsem jenom rád.